Takže druhý rozběh v pořádku a si počkáme, jak se bude jednotlivým závodnicím dařit. Zatím nakladně nejlépe zástupkyně Michálkovic, Petra Michkovičová, rozdělovač v pořádku a vypadá to, že se stane vítězkou rozběhu a to v čase 17.70. Jako druhá v cíli zástupkyně Českého Těšína Mistřovic, Veronika Máchalová, třetí Kateřina Mazalová a na dráze nám svůj pokus ještě dokončuje Kristýna Těšická z Milotic nad Bečvou. Počkáme si tedy na dokončení tohoto pokusu. Závodnice Jiřev Cíli s časem 40.58.